Chceš mít vztah plný vášně? Umět se seznámit, najít tu pravou. Celý život hledáme odpovědi na otázky, jak na ženy, jak jim rozumět, jak je zbalit a svést a přimět je, aby se do tebe zamilovali a byl si konečně šťastný. Zažij akce se mnou a předvedu ti, že to jde prakticky, profesionálně a na pohodu, abys měl výsledky, jaké jsi vždycky chtěl a to velmi rychle. I ty máš právo na to být králem ženských srdcí. Mít žhavý vztah. Plný erotiky a vášně. Porozumění, zábavy, jemnosti. Vedení. Hravosti. A mít partnerku svých snů. Být králem ženských srdcí a být šťastným.